Čau kámoši, vítám vás u videa číslo 4 ANEP Road to Pittsburgh Pro. A začneme tréninkem nohou. Dneska jsem vyvez Vejny Galaxy, podívat se do pořádného fitka. Slevový kód Plesoun 5. Ještě teď pořád běží akce o to, kdo udělá největší objednávku na můj kód na Vejny Galaxy Plesoun 5, ten dostane velký ceny. Ještě mu je osobně přivezu, takže je o co soutěžit. No, dneska jsem trošku podrážděn, trénink nohou je třeba, pak přejedem. Dáme výřivku, tělo se trošku natáhlo, ale nic, co by se zase nesundalo. Dneska mám nízké jídlo, takže možná proto taky nejsem extra fresh. Teď to uděláme s Domčou trošku jinak, ale bude to stát zase za to. Dávám mu zase veškerou svou důvěru a věřím, že přineseme ještě lepší balíček a jdeme na trénink nohou. U toho dneska nebudu moc povídat, nebude to o tom tréninku, jenom jdem vymačkat nohy, já si pak ještě bouchnu půl hodiny kardia a pak cestujeme, takže lajky, odběry, David _Hroncok, Zdenek _Simaně, Instagramy, nabíhejte tam, Instagram roste, jsem rád, že to sledujete, YouTube taky jede hezky, takže moc vám děkuju kámoši, moc si toho vážíme a jdeme pracovat, protože práce ještě není hotová a v Americe jsme ještě neskončili, takže let's go for that. Yeah. Pop in, burn it like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Rolling all night like flicks. We look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home. I got what I wished for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood. Sweat in my love. Picked up like a truck, went in a clutch, that is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is do it, no way around it. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always I'm like a pilot, dog. Look at my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. You don't compare, he a liar, dog. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up. No, jsme v éteru. Jsme na cestě do Pittsburghu. Ještě nám zbývají kolik, 2 hodinky? No, docela cesta. Zastavili jsme na hezký starý benzíně, tady hezky na venkově. Krásná kadibudka. Tojtojka, kámo, jsem si vzpomněl. Jsem chodil srádovat na tojtojky, když jsem dělal na pouti. Já jsem si to zopakoval. Pecka, to jste chtěli slyšet. Ale koukejte, co jsem našel. Dáme taste test Zero Monster. Ty tady máš hodně ty Zero. Yes, kámo. Amerika jede hodně pecky, co se týká Zero věcí. Kamo, víš, kdo je v autě za náma? Kdo? Stanimal. Ten, co se porazil o jedno místo. Jo? Tak je normálně tu zastavil na stejné benzince. Možná sleduje, jo? Si říkal, piče, jdu po soupeřích. Ale chápeš, přes celou Ameriku, Yes. vole? Na nejmenší benzince na venkově. To víš, to nejsou náhody, jo. No kámo, nevím, já jsem docela na piču asi lidi ochutnávač, ale co tam cítím, no, tak pojďme na to. Trochu les. Nějaký lesní plody, vole, co to je pičo. Ultra Red, White a Blue ras. Přeložte si to. Já nevím, zase tak ten modrý byl lepší.
To určitě. Zatím furt vede takový ten modrej, co jsme měli. Já jsem ji ani neměl. No, To je druhý. já jsem měl už 3. Jo, měl jsem vlastně... Můžu ukázat Yes. taky. Mají to kávový monstr. 4 druhy kávových monstrů. Typ je zdeny dost. Tohle je druhý. Ty nejsou zero, ne? Ne. A dobré je? Kámo, ten první, co jsem měl minulý týden, tak to byl Já se ho pak zkusím po soutěži. Yes. Jeden to. No ale tuto, není to vůbec jako zlý, ale taková 7, jakože dobrý, ale, Jako nekoupil bych se už. ale už bych to nepotřeboval. Nejlepší fakt, co jsme zatím měli, ten modrej, to byla bomba, to bylo 10 z 10, ten byl jakože, a tohle neurazí, ale taky to nějak extra nenadchne. Go, get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Renner, have made the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances, ain't talking about. Hello. Halo, my jsme ještě netočili, víš, v Pittsburghu. Jdem si udělat rejžovou kašika. A tady už tady uvidíte i room tour, protože ta stojí za to, ale až po tréninku. Už jsem měl aspoň trošku sacharidů, tak jsem ožil, ale do té doby jsem byl pěkně mrtvý. Každopádně dneska nás zase čeká upper, takže si projedeme trénink, pak přijedeme a si uděláme rovnou room tour. Jak to máme sfouklý a až vidíte, jak jsme dobře, ale je tady zima moc. Je to Just did 10, gotta go, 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 go. Vidíš? Frajeři nosí šátky, kamaráde. David is my Slovakian Mexican brother. Yes. Je to tak. Mexický dvojče. Mucho. Co je? Co je kouči? Kouči, jo. Nutrition coach. S lupínkama a mlíkem. Je to opravdu dobře. Ale já jsem to nemyslel a pak jsem na to koukal, bylo to trošku zlý, ale bylo to od srdce. Nic lidi. Jdeme na upper s celým týmem. Jsme v Powerhouse Gym, Pittsburgh, takže slibuju si od toho zase totální atmosféru a trochu se aspoň přepnu na ten trénink. Tam vyždím mu, co půjde. Cvičit sa neoplatí. A slyšeli jste kouče, takže na to serem a budeme odpočívat. Ale chce se mi docela chcát, takže uvidíme, jak to bude vypadat tady lidi. Teď už nezapomínejte, zase to musím připomenout, David Hroncok, Zdenek Simaně, Instagram, už sem házej like, odběr. Jsem rád, že YouTube se teď rozjel, že to podpoříte, protože stojí to hodně úsilí, hlavně pro Zdenyho. Takže děkuju, že držíte s náma a jdeme objevovat Pittsburgh. No, dneska bych to dal převážně cecky, trošku záda, cecky, ramena, ruce necháme odpočnout, zítra tam převážně dáme záda, no, klasický apry a projedeme si to, ať je to dobrý. Jinak dneska jsem to vyladil na vojenský styl, nebia, komplet, hezky se o mě starají, plesoun, 10, ať se postarají o vás a ať se trošku vrátí Amerika. Nic, protáhneme to, nevím, jestli budeme na někoho čekat, že vždycky trvá, ale jako svině. Asi budeme prostě cvičit sami a pohodu. Go, get off your phone, can't sit at a green light. Look how that shine reflect like a ring light. This is my podium, talking to 3 mics. I'm not no Renner, have made the team winning. If I said it, you know that I'm in it. They tryna live on the corner, I bend it. Can't take those chances. Teď bych šel tam, aby jsme to dali na vrch, ale nevím, kolik tam bude mít týpek They úplně talking like critics, why you so mad? Go get a bag, I'm in the lab, I don't move the same. Off of the pass, for back in my lane. I cannot sit in one place like a stain. Sharing that paper like ripping the page. I'm gonna be the last one to remain. Walk with the nearest, I'm spitting that flame. Hop out the cycle like it ain't a thing. Já jsem nějaký plnej, ne? Na to, že nemám sacharidy
A tak klidně dneska jsem navážel 100 kg, no. Potom, co jsme se najedli, jsem měl 102. Takže to teď s Tomčou děláme trošku jinak. I co se týká soli, zase něco jiného, ale zatím pičo jsem nějaký plnej, vole. Ale jako nevadí mi to, no. I když jsem se ráno cítil, že spíš cípnu, totální zima, takový ty stavy hnusný, ale not bad. Je starší a Menšie, ale yes. stále dobré veci. Ale stroje ne píčoviny, víš, že je super. Každý jeden je super. Yes. A ani by jsem nemusel chodit si myslím tolik lidí. Áno. Víš? Hlavne vstupníka, to lacné. Yes. No. Ne, vole, tam Mohol 180 € zaplatiť za celý týždeň. No. Za 12. 170 euro? 180 € za všetkých, každý deň vstup. 12 na 12 ľudí. Tak to je mega, ne? To je menej ako u nás. No, takže zatím hodnotíme fitko v Pittsburghu i cenově, ty vole, super. Týdenní pas pro 12 lidí 180 euro. Hezký to je to tady, dobrá atmosféra, super stroje. Co myslíš ty? Dobrý, ne? Tady. Ako v New Yorku bol taký lepší vibe. No, to je Taká- prostě taká ta atmosféra meka tam to, je, ale ľudí. není to vůbec jako zlý, víš? Že... Ale tu na to nie je zle, len tam to bolo Yes. také viac taká energia a všetko proste tam išla taká... Jak říkám, tam to byl nejlepší asi fitku, kde jsem cvičil, no. No, Že to jako nepříklad, ale tohle tě vůbec jako nenasere, že, ne. že super. Toto je také, že decent. Yes. A hlavně jsou, Vidíš si, nejsou tady píčoviny, stroje zbytečný, samý super. Go, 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 go. Prostě vole chodí, vole, Mike Summerfield, vole, a dělá ti fotky, no. Co vám mám prostě lidi říct do piče. Prostě, musíš to umět, no. Už má i šátek dneska jako já, ty vole. Yes. No, jsem prostě modní ikona, no. A nemám mu to za zlý. Beru ho. No, už jenom tady jeden. Pumpnem ten tricák a hotovo. Cítím, že to tělíčko už je takový znavený a zase není třeba to extra přihánět. Rolling all night like flex, we look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home, I got what I wished for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Checking that tug, out of the mud. Bro, probably get picked up like a truck. Winning the clutch, that is a must. Vítej, mládenče. Pittsburgh, the story of an American city. Pojďme se na to podívat. Tak konečně tady máme room tour a barák tour. Pojďte se podívat, kde tady týden žijeme. Jako první tady máme předsíň. Jemná komůrka s nádechem renesance, poznamenaná válkou. Tak. To je všechno. Tak tady jsou dveře, tady je Ujo. Ahoj. Počúvaj, našiel som... Počkej, teď pracujeme, brácho. Ja viem, ale toto je tiež ku práci. Pozri, je to 10 mil od nás a je tam Nice. podpičí výhľad na mesto, že presedneš na ten betón To je volak. a večer na večerné mesto sa vlastne ísť tam a pozrieť. Tak to by se mohli dát. Dobré, tak pokračujeme. Pojďte. Stopte, zouvat se nemusíte. Tak, tady relax. Když máš dlouhý den, tady se nedá pracovat. Halo? Halo? Co je? To jste nečekali, no, tak to je telefon lidi. Tak, teď už do strandy, jo, stačilo, do prdela. Tak, pojďte. Tak, přecházíme
do living room, neboli obývák. Fun lights. Světlo pro fanoušky. Boom. Tak, sem dám knihu. Tady, aby si věděl, jak se smát. Tak, máme tady všechno, tady máme Xbox, ještě jsme ho nezapli, telku, krb, ale zima jak zmrt tady. Tak, tady totální gauč, normálně ho asi obsadím, protože se na něm spí velmi pěkně. Jsou tady krásný gauče, jak zase můžete vidět, renesanční styl. Do toho, tady když přejdem, tak, totální místnost, taky. Je tady dost telefonů, jo? Dost telefonů vlastně, tady můžete si vyzkoušet vlastně všechno. Zase jiný. Co je? Co je? No, tady trhla mrtvého muže. Co pak se tady skrývá? No, mrkev, karotka. No, tady máš terasu. Pičo. Tady si, já už jsem to dělal. Pojďte jenom nakoukněte, tady vole, zima si jako v prdeli. Tohle lidi. Tady nakoukněte. Další teráska, posezeníčko. Jo, hezký. Tak, pojďme do tepla. Kdyby jsem náhodou chtěl nějaký hladový soused naběhnout. Nikdy nevíte, jestli ty lidi v té Americe nejsou šílený, takže radši zamknem. Na 50 západů, vole. Tak. And now you are v bezpečí. Tak, pokračujeme. Tady je taková společná místnost, chillec, práce, business, pokec, big business. Tak. Jsem ti vyhodila. Tady kuchyň. Čau. Tady není nic moc co k vidění. Prostě kuchyň, tady se vaří, dělá forma. Tak, přecházíme dál. Tady je moje herna. Kámo, proč to vypadá tady jak z toho hororu, jak ty děti si tam hrajou vždycky. Viď? Yes. Ale snažím se si to nepouštět do hlavy, ale viděl jsem moc filmů divných, takže sem moc nechodím. Přece jenom jsme v Americe, ty vole. No, tady je to radši zamčený. Tak, pojďte. Tady koupelna. Jo, a nemají tady tu hadici, jo. Takže když si máš prdel, tak musíš udělat stojku. Ne, nebo to neděláte? Ne. Tak to jsem zase jediný, ano. Tak, světlo by šlo, pokračujeme dále. Přecházíme. Jo, tady, pojďte. Ty krávo, no. A je to tady, lidi. Ze sám doma. Jsem vole v noci nešel ani za píču, kams. Tak, ale pojďte, pro vás to udělám. Tady se pere. Takže pračka a vaří perní. No vypadá to tady dost teda zvláštně, no. Tady to jede. Kámo, a neměl přímo tady ten červený v tom sám doma, jak to šlo z toho nákupu. Viď? A nejsem s tím jistý. Nevím, lidi, napište do komentáře. No, tady je radši to zamčený, lidi. Bůh ví, co se tam skrývá. Zatím můžete napsat, jak se vám to líbí. Je to dobrý, je tady zima trochu. Čumte na ty vysavače, ne? To jsou vákua. To jsou pořádný ty vole smetáky. Ricardo. 8955. Jako z Harryho. Co je tady ty vole? No guest. To je zvláštní dům, tak sem teda chodit nebudu. Pojďme radši nahoru. Ale ne, že bych jsem měl strach, jo. Teď jdeme úplně nahoru. Lidi, to nebylo všechno. Přecházíme do horní části. Dovolte, vezmu si vodu. Tak, hydratace je velmi důležitá. Dáme bottle flip. Tak, potichými krůčky přecházíme nahoru. Tak, tady spí Zdeny. Útulný, má tady vlastně všechno, co potřebuje. Má tady věšák, se může pozvět, jestli tako netopí v noci. Jsme vlastně hlavou dolů. To jsme dva, bro. Tady je jedna ložnice. Tady jsou kluci. Druhá ložnice. Koupelna. Koupelna, no zase, nejsem z toho nadšený, lidi, zase není tady ta hadice. Takže zase totální stojky. Akorát jsem se teda dozvěděl, že to dělám jedinej, no. Nevadí.
To je život. Já jsem měl se Zdenem tady velkou ložnici, ale bohužel nás vyhodili, protože jsem měl největší pokoj se Zdenem v New Yorku. Takže jsem to vzal a já jsem tady. Tada, vítejte v mém království. To je pěkný pokoj, co? Dobrý, ne? A zase máš největší postel, kámo. Mám super, a takhle jsem si dal poštáře, abych se nebál. Jo, ještě jsme byli nakoupit a akce. Tohle bude dobrý na cukrovačku. A byla akce, když jich koupíš 2, dostaneš 3 zadarmo. Což teda náš český mozek moc nepobíral, mysleli jsme, že nás chtějí skemnout. Ale fakt to tak bylo. Do toho jsem potom koupil brutální protein. Fakt top. Takže to. No ale hezký pokojíček, takový dětský. Útulnej. Akorát co je teda na piču, musím spát s otevřenýma dveřma, protože nejdou zavřít a v noci se otvírají sami. A teď ani nezatáhnu. Jenom do nich trošku ťumkni tou kamerkou. Čum, a tak se mi to otvíralo v noci. No takže jsem to radši nechal otevřený, protože jsem byl trochu posraný. Ale jinak je to dobrý. Pokračujeme. Pojďte za mnou, lidi. To bude kroků dneska. Tady je vedoucí, ale toho nenatočím. Tady spíš ty? Zdeny? Jo. Ty vole, to je dobrý. No. Pičo, no tak tady by byla jiná mrdačka. Tady je Laci. Jak to, že nejsi v postýlce? Já? S Lacim? No jasný, tam byste se vešli, brácho. Tady, to ale vysavačuje tady jako svině. Ty píčo. Slušný, fakt slušný. Ty vole, já bych se možná vyspal ještě tam vzadu za náma, ne? To je pro psa. No nic, lidi. To bylo asi všechno, ne? Jo. No, takže takový skromný barák. Žádná hitparáda, lidi. Žádná výřivka tady, no. Ani sauna. Ne, tohle asi bude všechno pro dnešní video. Takže první díl z Pittsburghu máme venku. Teď jsem aspoň trošku ožil, ale jsem lehce pochcíplej. Ale to značí, že forma bude ještě o level dál. Vy nezapomínejte dávat odběry, lajky, ať nám pomůžete ten kanál rozběhnout do nesmyslu. Myslím si, že tou kvalitou teď atakujeme horní příčky. Ne, myslím. Já to vím. A vy to víte taky. Mám vás rád, kámoši, vidíme se u dalšího videa. Držte palce a makejte. Čau.